Dobrý den, vítám vás opět u dalšího videa. Dneska se podíváme na děrovky, jedná se o jednu z posledních technologií, kde výrobce tvrdí, že děrovky zvládnou od plastu, dřeva, neželezných a železných kovů, nerez až po cihlu. Jestli tomu tak je, tak se dneska odzkoušíme, tak jde na to. Děrovky se prodávají jak v kufříku, tak i samostatně. Opět záleží na každém, jakou děrovku potřebuje. V předchozích videích jste viděli, že už jsem je párkrát používal. Jedná se o karbidovou technologii, tvrději až 20x delší životnost. Uvidíme. V samotném setu mám 6 děrovek. Kufřík je univerzální vlastně pro zase různé děrovky, opět můžete si jich tam dát podle toho, jak potřebujete. Dají se přehazovat vlastně v rámci toho kufříku. Součástí balení bylo i uchycení na samotnou děrovku a vrták. Opět záleží podle toho, co budete dělat, jestli budete vrtat do cihly, nebo budete vrtat do dřeva, neželezných materiálů, nerezů. Pokud chci vrtat stavební materiál, jako je cihla nebo obkladová dlaždička, obkladová říkám schválně, protože podle výrobce je to na měkký dlaždice, obkladačky, ne na dlaždice, co jsou na zemi, takže obkladové dlaždice. Takže pokud potřebuji vrtat, jednoduchým způsobem, na konci šestihrán, uchytávací vlastně hlava, jak na samotnou děrovku, tak i na vrták. Tam dám vrták. Nacvaknu děrovku. Vlastně je to připravený. Pokud potřebuji děrovku přehodit, jednoduchým způsobem, povolím tady ten bajonet, nebo to rychlo upínání, záleží, kdo chcete. A děrovku vyndám. A můžu zase prohodit za jinou děrovku. Zase máme nandáno, jak vidíte. A tak to vlastně platí i pro samotný vrták. Přehodím vrták do železa a do dřeva. Nacvaknu. Nandám děrovku a je připraveno. Oproti původním děrovkám je tam několik rozdílů. Rozdíly jsou v tom, že děrovka je o nějakou část delší, nebo nechci říct podstatně delší, ale je delší. A za druhý má větší komory vlastně na vyhazování toho samotného materiálu, který vrtáte. Samozřejmě v případě nějaké rezy nebo tady těch menších věcí, co budete dělat, to není až tak znát, ale u dřeva to samozřejmě už poznat je, že se vám to úplně tak nehečmá vevnitř té děrovce a vlastně ten materiál, co odvrtáte, to vyhazuje ven. Samozřejmě zase potřebujete držet určitý pravidla při vrtání. Každý materiál potřebuje určitý otáčky. To se týká jak samotného materiálu, tak se týká i samotného průměru té dané děrovky. V krabičce byl vlastně návod, kde jsou rozdělené jednotlivé průměry k jednotlivým materiálům. U větších děrovek, nebo u těch největších děrovek, už se doporučuje vrtat přes stojenou vrtačku. My dneska budeme vrtat pouze akuvrtačkou, protože to asi nejběžnější nářadí, který budete používat. Takže jenom upozorňuji, zase je potřeba dodržet, tak jako vždycky, určitý pravidla a nastavení, které jsou dané od výrobce. Do smrku jsme si dali stavební bruty s talířovou hlavou. Pokud by někoho zajímalo složení, nebo jaký je to materiál, tady si to můžete přečíst. Takže jako první se podíváme na vrtání smrku, včetně stavebních brutů. Použitá děrovka je o průměru 51 mm. Pokřtíme ji, je úplně nová, tak uvidíme. Tady vidíte, že máme vrut vlastně braný do půlky a ten druhý samozřejmě zmizel celý. Pak tady mám 11 mm tlustý polykarbonát. U toho doporučuji vrtat pomalu a vždycky si trošku nadzvednout tu děrovku, protože ty otáčky neodhadnete po každý, tak aby se vám to nenapejkalo.
Opět vidíte sami, ale jak říkám, samozřejmě je to plast, určitý druh plastu a ty vždycky budou náchylnější k tomu ohřívání. Pak tady mám další materiál, to je nerez, pro případní pochybovače, magnet. Jak víme, pokud je to nerez, tak není magnetická. Když magnetické je, takže jdeme vrtat nerez. V případě vrtání nerezy by se mohlo i přemazávat, nebo mělo přemazávat, to je otázka. V manuálu to nic není, ale mohli byste přemazávat, já to nedělal z toho důvodu, abyste viděli, jak to vrtá a ne jak se kolem čoudí. Že je jasný, že ten materiál se prostě nahřívat trošku bude, takže i nerez to provrtalo. A jdeme na poslední materiál, což je standardní vybavení dílny, klasická oranžová cihla. Na samotnou cihlu je potřeba přehodit samozřejmě vrták, takže vrták, co jsem měl na dřevo a kov, nerez, přehodíme za vrták na vrtání do stavebních materiálů. Vrtá se bez příklepů. Potom, co jsme si děrovku odzkoušeli na různých materiálech, se ještě vrátíme k vrtání dubu. A to je spíš pro ukázku z důvodu, aby se odzkoušelo, jestli děrovka je stále ostrá. Viděli jste sami, rozhodnutí opět nechám na vás, co se děrovek a jejich kvalit týká. Jako vždycky děkuji za sledování, váš čas, odběr a budu se těšit na shledanou.